Tak já vás zdravím, dneska je 4.7. a já jsem momentálně se sestřenkou na výšce, protože jí teď konce 2 týdny neuvidím, takže bude mít dost 2 týdny klid. Má ráda popokosává do kopců, což je dost nepříjemný. No. A já jedu na 2 týdny do ciziny. Jedu s přítelem do Chorvatska a už se strašně moc těším. A jak se nestíhám, takže teď musím to tady vzít na louku, trošku vyběhat. Já se na to pokusím nahrát, protože občas mám problémy udržet, že má se jenom běhat. No a teď jsme právě, když jsme sem šli na ty louky, tak jsem měla problém, že jsem se bála, že mi začíná kulhat. Tak jo, my jdem kusat. Tak, my už jdeme domů, protože Zinka dneska vůbec nic nechtěla dělat venku. Takže to v podstatě na louce hned otočila a šli jsme domů. To my se trošku zacválili domů a to se jim musela držet, protože se snažila rozběhnout. Takže, ježišmarja, mám couva. No. Takže jdeme rovnou domů, za mnou jede auto, jo, prosím. No a já teďkonc já odsedlám sestřenku, dám jí na popad. A pojedeme na 12-hodinovou cestu autem do Chorvatska. Jdeme do Chorvatska, se těším hrozně. A jedeme letos jdeme i s pejskama. Jedeme s Portosem a s Jackouškem. Sezinka zůstává doma, tam se mi o ní budou starat dvě paní. Jedna trenérka tam jí bude jezdit, protože bych ji nechala dostat 2 týdny, tak mě zabije takové. Takže mi bude jezdit párkrát, jí vezmeme pod sedlo, aby aspoň trošku vybila tu energii. A jedna paní mi bude hlídat krmení. Protože mám krmení jenom na týden. Nemám ho na 2 týdny. Takže tak no. A jak se novýho, teď jsme přestali dělat jízdárenskou práci v podstatě. Nechodíme na jízdárnu, chodíme jenom takhle ven. A musím říct, že sestřenka se venku hodně sklidnila, takže dřív strašně hnala, všude chtěla lítat a všechno. A teď, jak s ní chodím furt jenom ven, tak se hodně sklidnila. Dokonce ten cval vypadá už jako cval a ne jako... Já jsem si měla problémy, že ona, když jsme šli ven, ona to dělá i na jízdárně, tak já s ní chci nakusat a ona mi začne skákat jako koza. A já vůbec nevím, jako co v tu chvíli s ní, takže ji nechávám vybobnout. Takže právě na jízdárnu si teď bude brát trenérka, aby mi to trošku jakoby tohle odnaučila, protože já už s ní nevím rady na té jízdárně. A venku nějak přišla sama, protože jsem zjistila, že když ji fakt nechám vyběhat, tak je klid. A ona nemá potřebu tu energii v sobě prostě držet. Děky pať nemají v sobě prostě potřebu držet. A i docela kůže, sice jede tím svým šíleným kusáckým tempem, ale jako dá se to usedět. Překvapivě. No a teď žene domů na jídlo. Takže já se vám ozvu, až budem na cestě autem. Nebo před autem. Vidím. No jo, ano. Sklidu, no. Ještě jsem zapomněla říct, že má teď změnu v krmení. Já jsem jí teď začala dávat takovýhle myslíčko. No, teď se nespomenu, jak se jmenuje, ale až se vzpomenu, tak vám to řeknu. No, a ještě začala dostávat kolagen z ráje pro koně a tady Mešík dostává pořád. No, jinak to je asi všechno. Takže ani změny, možná jsem se rozhodla, že Sisku nakonec hodím zpátky na pastevko. Já jsem měla nějakou dobu na pastevku, asi 2 týdny, ale problém tam byl s majitelem, protože ten nebyl schopný tam za 2 týdny uklidit hnůj. Takže ty koně stály 2 týdny na hnoji. A já nakonec jsem se rozhodla, že ji odstihu, protože to dál nešlo a navíc se začala se dělat hniloba.
Takže jsem ji odstěhovala a tak narychlo jsem nesehnala nic jiného než zase box. Takže teď pomalu se ohlížím po pastevku, že co tady mám na krku. Kryště asi. Nějakou špínu. No i koukám, že jsem tam něco měla. No, takže tak, asi klíště. Nevadí. Jediný, co nám chybí obrazovky tady v těch opěrkách. A Mercedes to nemá? Nemá, nemá. Nemá to Mercedes. A Mercedes Pepo bude mít, že takhle jak sedíš, tak řekneš. Tak někdo má rezervní damaliky, kdo jiný má rezervní auto. Tak jo, hele, tak se měj krásně, my už jdeme tady kolem muzea, už jdeme tady, takhle. A já se zase nějak, když tak vozvu třeba po cestě, no po cestě asi ne, to už budete spát, to se asi nevozvu, ale... Jo, tam chtěl být. A kam? No v Chorvatsku. A jak se ti řídí? Zatím dobře. Zeptej se mě za 5 hodin. Co říkáš na výhled? Výhled nádherný. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far is the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars here in the shadows. I know you're scared. Take my hand, together we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find the words to say. No more hate. Just admit that you're just a afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream. Zdravíme, zrovna jsme dojeli do Chorvatska. Tady s Pepou a... Úplně vyřízený, unavený, chceme spát. No a 13 hodin autem, takže jsme spali jen pár hodin. 13 hodin autem, to jsi optimistická. 14? Asi. No, vybalili jsme, teď tady koukáme na paš a půjdeme se projít s pejskama. Že jo? Půjdeme se projít s pejskama. Víc bude mě než tě. Ne, bylo to hodně náročně, jsme spali jen pár hodin, ještě špatně jsme spali. Protože se moc člověk nevyspí. Ale je to fakt nádherně, tady sedíme na terasce. A je to fakt nádherně. Měl to všechno nahraju. Mě ignoruje? Já spím. A jinak jsme tady s Pepovými rodiči. A je tu horko, je tu momentálně kolik? 30 stupňů tu je momentálně. Nebo i bude hůř. Jo, ty jsi říkal nějak, že má být přes 30. 35 má být dneska. No. No jinak my jsme cestovali především v noci. V noci tady Pepův tatínek měl docela boj, protože jsme stihli šílenou bouřku, takže za to klobouk dolů. Tatínek mě ignoruje. Žízou na mě žízou spát. No, a my pak půjdeme, my teď půjdeme s těma pejskama.
zamáváte nám na kameru. Zamávám na kameru rád. Budete u mě ve videu. A ještě jedna patka. Čau, Pepi. Čau. Tak pojdeme. Opět ve Spartuce. To je průzračné, krásné. Ne, vlny nepřítel. Tak já vás zdravím, tady s Pepou. Čau. A jsme tady portel s Jakouškem. No a dneska jsme si udělali procházku, jsem si řekla, že udělám nějakou část z každého dne. A nejspíš to vypadá, že ty dva týdny budou na dvě půlky videí. Jestli mi to vyjde další, tak bych to udělala na dvě poloviny. A teď jsme na procházce s pejskem, nevím, že jsem to říkala. Tak to vyškrtnu. No, teď. A jdeme se tady na procházku. Takový strašný strmý kopec, já už ho vidím, že jo? Já, to je ona. To je ona. No a teď čekám, že se byl trošku koupat. Pojďte se, a jak už jsou vlnky, tak se to strašně bál. Ale vlezl tam dvakrát, to jsem nechtěla nahrát. To je škoda, no. Vykrásný moře pod námi. Nádherný. A dneska je 7.7. už jsme tady druhý den a tyhle dva dny jsme byli úplně vyřízený. Včera jsme ještě jeli do města a bylo přes kvůli mým práškům, které musím brát. A včera bylo jak přes 35 stupňů, takže jsme přišli a byli jsme úplně mrtví. Takže jsme si šli na chvíli vykoupat k večeru do moře a jinak jsme se celý den váleli. My jsme teď došli k tomu kopci a trošku se toho děsím, protože Pepa říká, že to je strašně strmý. Takže uvidíme jenom. Nějaká zříceninka. Jau! Teď mě Portos nabral vodíkem a co to bolí. Au. On je totiž pozorovat na stopovačce a Pepa ho drží. A teď se mě Portos obešel a zařízl mi to vodítko do nohou. Veď partíku, jo.
Takže super, no. Dá se říct, Aninka, myslím, že tady byl nějaký baráček, co? Už tady je krásně. Tady to nevypadá jako strmé. No, no. A tady to taky upravili, takhle to tu nevypadalo. A vypadalo to, já se chci zadívat. Ještě jednou to řekni. Že takhle ta cesta nevypadala, že když se šlo tu dyma. Dyma se šlo předtím. No, oni to upravili. Tak potom si hněje.